Slečna Kateřina měla celoživotní problém s nehezkým a velkým nosem. Přihlásila se do projektu Nový život díky plastice, byla vybrána a tady je její příběh. Do projektu jsem se přihlásila kvůli mému problému, který mě trápí již mnoho let, a tím je můj velký nos. Tento problém jsem začala pociťovat už v dřívějším věku. Všímala jsem si těch lidí okolo mě, že jejich pozornost se soustřeďuje právě na střed mého obličeje, a to právě na můj nos, který je dominantou mého obličeje. Proto díky němu mám problém se ve většině případech bavit s lidmi osobně a koukat jim přímo do očí. S focením nemám problémy, ale u focení nerada se nastavuji profilem, kdy právě vyniká můj problém. Občas se mi stalo, že jsem se setkala s lidmi, kteří mě na můj problém přímo upozornili. Ne zrovna nadávkami, ale přímo jako, že mám velký nos a bylo mi to nepříjemné. Jelikož jsem o svém nosu věděla, tak se člověk cítí trapně, je mu to nepříjemné a rád se pak s tímto člověkem baví dál, jelikož ví, že ta pozornost právě je soustředěná na ten nos. Tím, že vlastně nerada navazu oční kontakt, tak je vlastně špatný se s těmi lidmi bavit. Takže nerada se seznamuji s novými lidmi, který mě ještě neznají. A vlastně první kontakt s lidmi je vlastně ten vzhled toho člověka. Na tom vašem nosánku první věc, která tam je nejvíc nápadná, je samozřejmě tenhle ten hrbol. Ten nos celkově není, že by byl nějak extrémně veliký do toho vašeho obličeje, protože máte poměrně široký obličej, ale spíš je proporčně postavený, takže je hodně výrazný a hodně nám z toho obličeje jakoby leze ven a poutá na sebe hodně pozornosti. Takže nám nepůjde ani tak o to ten nos zmenšovat třeba o polovičku, jenom mírně, ale spíš ho přestavět tak, aby proporčně byl jemnější a v tom obličeji zkrátka tolik nevynikal. Jo? My ten hrbolek odstraníme dorovna, nebudeme dělat žádný pršáček, v podstatě srovnáme ten nos dorovna, musíme malinko vůči tomu upravit tu špičku, trošičku ten nosánek musíme taky zúžit, zjemnit tu špičku, aby nebyla taková bambulovitá, aby nebyla taková výrazná. A tím, že ten nosánek bude mít celý uvolněný, tak taky budeme mít možnost ten nos malinko posunout do té osy, protože nám utíká ta osa trošičku doleva, tam ten nosánek je malinko vyhnutý k té levé straně. My ho malinko srovnáme tak, aby jsme ho měli přesně v ose toho obličeje, jo? Bojím se, jsem nervózní, ale přežila jsem píchnutí kanily, takže prej už mě nic zlýho nečeká, ale jsem nervózní, hrozně se bojím. Hlavně, aby to nebolelo potom. Myslím si, že se změní určitě výraz v obličeji, že mě to trošku jakože zjemní. Ten výraz a no, myslím si, že prostě ten pohled na mě, že snad jako, ale nepočítám s tím, že by to byla nějaká výrazná změna, ale určitě tvar toho nosu, proto tady jsem. Strach mám, protože jsem nikdy ještě žádnou operaci hlavně neobsolvovala, tak nevím ani do čeho jdu, ale snad to dopadne dobře všechno. Hlavně, abych se jim neprobudila v půlce. Mám s sebou tady talismana, který doufám, že mě přinese štěstí, kterýho jsme vlastně se ségrou darovali mamce, která byla přesně před rokem taky na operaci, tak doufám, že to dopadne tak úspěšně, jako to dopadlo u ní. Sundání sádry, ten první pocit byl šokující, protože vlastně já jsem vypadala trošku jinak, než jak jsem na sebe byla celý život zvyklá. Ale s odstupem času, vlastně ty dva měsíce po operaci, můžu říct, že jsem opravdu spokojená. Ten tvar byl přizpůsobený tvaru mého obličeje a z profilu a vůbec s tvarem jsem spokojená. Myslím si, že k mému obličeji ten tvar nosu sedí.
Kateřino, tak máte to za sebou. Jak se cítíte? Já tuhle tu chvíli už velice dobře. První ty momenty byl jako takový šok, protože po sundání sátry jsem byla ještě docela oteklá, tak jsem se lekla, že to už zůstane takhle, ale vlastně těmi masážemi a s odstupem času od operace můžu říct, že jsem spokojená. Jak moc to změnilo váš život? Můžu se bavit s lidmi, koukat jim do očí, nesoustředit se na to, jestli vnímají jen ten nos, otáčet se k ním profilem, nesoustředím se na to, jestli jako... No prostě cítím se velice dobře. Nebo když se třeba s někým fotíte, ano, že? Tak abyste tam vypadalo dobře. Takže to všechno tohle pryč, to odpadlo. Ano. A máte přítele? Ne, nemám přítele. No tak teď určitě nějaký bude. No nevím, jestli, ale snad možná. No, a co na to třeba rodina? No, mamka ta si na to zvyká ještě možná si myslím teď, jak byla na mě zvyklá celý život vlastně s tím nosem, co jsem měla, ale chválí. Vlastně většinou okolí chválí jenom. Takže byste třeba tento zákrok mohla doporučit i ostatním zájemkyním? Kvůli tomu vzhledu určitě. No a samozřejmě kvůli tomu osobnímu pocitu, že určitě vám to zvedne sebevědomí a máte určitě lepší pocit. Ano. Tak přeju vám jenom to nejlepší. Děkuji moc. Pane doktore, slečna Kateřina měla opravdu velký zjevný problém, který je vidět na první pohled, a to je nadměrně veliký a nehezký nos. Proč jste si vybral zrovna ji? Obecně u žen problém s větším nosem nebo s tvarově nehezkým nosem, který výrazně ovlivňuje celý ten obličej, protože v centru obličeje, tak každá odchylka od normy poměrně výrazně ovlivňuje potom ten vzhled toho obličeje, tak ty ženy s tím v podstatě už od puberty mohou trpět při styku se svým okolím. Řešení tohoto problému hodně výrazně může následně potom ovlivnit psychiku a vůbec životní styl toho daného člověka. V tomto případě se jednalo nejenom o velikostní problém, ale v první řadě se jednalo o tvarový problém, kdy z profilu ten nos měl poměrně ostrý hrbol a takovou spadávající špičku, která samozřejmě ten tvar výrazně ovlivňoval v podstatě celý její život, a myslím si, že jsme ho tento problém vyřešili a vytěsněli z její hlavy, takže ona si v současné době funguje úplně jinak než před tou operací, a to byl vlastně náš cíl, který se podařil. V dalším díle se společně podíváme na to, jak žijí výherci minulých ročníků projektu Nový život díky plastice. Navštíví nás několik dam, kterým doktor Tomáš Doležal se svým týmem změnil život k lepšímu, a uvidíme i, jak se daří prvnímu mužskému účastníkovi projektu, panu Lukášovi. To vše již příště v dalším díle pořadu Nový život díky plastice.